Už nepij. Měl jednu skleničku z koly. Zlatý pivo. Takže 22. scéna. To je dobře, je to natočené. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenál a jsme tady s dalším probíráním nějakého šermířského videa. Takže co máme dneska? Dneska jsem si vzal takovou jakože krátkou bitku. Je to z filmu The Last Duel a je to vlastně tam takový boj, řekněme, obrod. Měli bránit most, takže já tomu říkám jako bitva o most, ale ve skutečnosti tam žádný most není. No. Tak já jsem to zase neviděl, takže jako ten film, takže jsem zvědavej, co nás čeká. Tak vzhůru. To je ono? Takhle krátký? No, to je dobře. To je takhle krátký. Tak můžu začít já teďko? Jo, povídej. Aby se nezačínal pořád ty? Nebo jestli chceš, tak to neřekneš. Nepovídej. Můžu tam vrátit zpátky. Já teda musím říct, že říkám, ten film jsem neviděl, viděl jsem teďko jenom tuhletu pasáž a jsem ve stavu teda, že se na ten film chci podívat, protože mně se to líbilo dost. Je tam toho... Líbilo se mi to hodně, má to jako super atmosféru, je to jako pro mě pěkný, je tam hrozně pěkná kamera, která běží s těma koněma, je tam hrozně pěkně udělaný, sice to nemá úplně logiku, ale chápu, proč to udělali, jak tam jsou vlastně ten osamocený rytíř s těma osamocenýma pěšákama na začátku, že vlastně to jsou akce, které jsou úplně čistý v tom záběru, to znamená, jako jasně, z nějaký logiky to není úplně v pořádku, ale pro mě jako pro diváka je to boží, protože já vidím, co udělal jeden jezdec jednomu pěšákovi, vidím, jak jednoho jezdce v úplně čistém záběru dokázali hodit i s tím koněm na zem, takže jako z tohoto pohledu jakoby bomba, což samozřejmě, kdyby jeli v řadě, tak si to neužiju tolik, protože to tam nějakým způsobem zapadne. A velmi pěkně se jakoby z té hromadky, nevím, jestli říct vylhali, ale vlastně tam nejsou žádný celkový záběry. Tam jsou všechno detaily a polodetaily. A vlastně pokládám, že ten hlavní fighter, co tam je, ten, co tam pak v jednu chvíli použije ten meč v obráceně, že jo, a propichuje tam ty krky, tak tady vlastně pěkně vidět to, co jsme v tom duelu na začátku, jak jsme říkali, že je vlastně špatně, tak tady je pěkně vidět, že oni se právě nesnaží tu zbroj probít, snaží se naopak hledat nějaký ty mezery, všechno to jsou krky a obličeje, anebo to jsou nějaký hody, kdy s ním prostě třísknou vozem a tohle to je tam jako z mého pohledu hodně pěkný, je to energický a tím, jak to udrželi v těch prostě pick-upech a v těch polodetailech, tak je tam prostě té energie na rozdávání, takže jako za mě jednoznačně palec nahoru. Mně se to taky líbí a protože jsem to na rozdíl od Borka viděl, tak vlastně můžu i vysvětlit, že to, že vlastně tam na začátku vyrazí osamělý jezdec, má svou logiku a je to tam vlastně v tom filmu zdůvodnění. Mm-hmm. Jo, že on je takovej pušuk, který prostě přes rozkaz vévody tam prostě chtěl vyrazit do útoku, aby bránil ty lidi a doufal, že ostatní vyrazí za ním a všichni ostatní drželi rozkaz, tak pak jeden teda řekl a pojďme. Jasně. Jo, můžu k tomu teď když tak hned pustit další video z pohledu toho druhého? Nepouštěj, protože já bych se tam jako zarazil, protože přeci jenom jako mám tam jednu věc, která mi tam zatahala za oči. A je to škoda. Velmi se mi tam vlastně, mně se třeba velmi líbí ta úvodní scéna v té vodě, kdy je krásně vidět, jak vlastně ten pěšák s tou tyčovou zbraní dokáže srazit z toho jezdce, z toho koně, když to má dobře natempovaný.
a na druhou stranu on je tak obrněný, že ho vlastně jako, že se mu nic nestalo. Jo, to srazilo na zem a zvedá se. On jenom vlastně, on byl jakože řekněme, měl chvíli vyražený dech, byl tam vlastně jako zaražený a ten pěšák na něj šel a kdyby měl čas to dokončit, než jako on se zpamatuje, tak by ho dorazil, ale protože ten čas neměl, sejmul někdo jiný, tak on se vlastně zvedne, jako by se nic nechumelilo a jde do té boje a vlastně podobně je na tom ten druhej vlastně, který ho zase sazejí z toho koně, on tam zachrání život a jedou dál a je to dobrý. Líbí se mi to. To jako je tam to thank you, co mu tam říká, to jako je hodně pěkná pasáž a to je zrovna to, kde teda mě to zatahalo za oči. Říkám, viděl jsem to jednou, takže jako netvrdím, že jsem si všiml úplně všeho. Jednak tím, jak je to celý v těch polodetailech, tak je pěkně vidět, že ty rány dopadají tam, kam mají dopadat. Že to, jak jsme v tom Seveřanovi že říkali, že vlastně ty útoky jsou úplně mimo a celý je to prostě chaos. Jako chaos myšleno tím jako pohybovej. Tak tady naopak je vidět, že to všechno padá tam, kam to padat má. Tohle jako je pěkný, prostě tohle je maraz blízka, tohle je taky výborný, všechno schovaný. Tak a teď to přijde, že on spadne na zem, odpadne mu ta přilba, tak. A teď vlastně věc, která mě jako hrozně mrzela, on vstane, poděkujou si a hned na něj zaútočí nějaký člověk tím mečem. A jemu upadla přilba, to znamená, on by okamžitě rozbíjel tu hlavu a on místo toho, aby mu zaútočil na hlavu, mu zaútočí na bok, on mu to chytne a nějak ho zabije. Nevím, jak to bylo, ale prostě ten útok je na tu zbroj. Je to škoda, on má plechový ruce, kdyby to byla prostě rána, já to potom pustím ještě, kdyby to byla rána vlastně na tu hlavu, tak on to těma plechovými rukama by to vzal, celý by to stahnul a teď jo, a tohle je to, o čem mluvím. Jako prostě proč tenhle člověk útočí vodorovně. Jo? Že, a přitom jako je to drobnost. Kdyby ho prostě vzal do té palice, on to stopil přes ty plechové ruce, stahnul to přesně do té polohy, tak to mohlo úplně stejně jako by pokračovat. Jo. Je tady takováhle věc mě jenom zatahala za oko. No, ale jako jinak teda těžký nadstandard, dal bych tomu 9,9 z 10, teda tomuhle. Jako myslím si, že lepší jakoby energičtější hromadku jsem asi neviděl, jako s rytířema. Takže jako je to krásný, mě vlastně na tom se začínám těšit. Mě na tom mrzí jedna jediná věc a to, že tam vlastně, protože ty z vás, kdo to viděli, tak ví, že to vyprávění je vlastně vyprávěn vlastně ten samý příběh ze 3 různých úhlů. Vlastně tak tady v jednom chvíli není vidět, jak vlastně, když Matt Damon vlastně leží na té zemi a ten pěšák by ho dorazil, tak vlastně ten druhej, nevím, jak se jmenuje ten herec na tuhle chvíli, tak vlastně mu tam zachrání život, že v průjezdu sekne toho pěšáka. Což je krásně vidět, je tam vlastně ten záběr na to samý, je to krásně vidět v detailu, je to zabraný a je to mnohem krásnější akce vlastně v té druhé bitce. A kdyby se tohle dvoje spojilo, tak to byla dokonalá bitka, protože tam se tam jenom prožene a ten pěšák zmizí a není tam vlastně vidět pomalu proč. Za mě dobrý. A ještě v té vodě jako bomba, takže palec nahoru. Za mě palec nahoru. Takže to je, prosím vás, The Last Duel, Ridley Scott, docela dobře hodnocený všude. Je třeba vás upozornit na to, že těch bitek tam není zas tak moc, ale ty, co jsou tam, vidíte, Borek je vysoce hodnotí, já taky, je to dobrý. Takže pokud se budete chtít na něco zeptat, tak dole pod videem, po případě like, odběr a jestli chcete podpořit naši tvorbu, tak na Patreonu. Zdenal a Borek, díky a čau.